kamarádkou, že vám budu víc natáčet na YouTube, tak jsem vám dneska chtěla natočit video s mojím křečkem, který je mega roztomilý a mamku otravuje v noci, takže tady vám ukážu jeho zatím na noc klec. Jo. Budu to z něho, dám ho tam a budu to z toho vytahovat, co tam všechno má a něco vám budu muset ukázat, protože je to docela dlouhý, tak možná by to asi šlo vytáhnout. Tak jo, když by bylo, tak jo. Tady k první, protože je to tak, prostě takové bylinkové srdíčko, které často okusuje. Potom, to taky docela jakože to, tak tady má potom takový to, počkej, bylo. Tak. Potom tam má pítko, každý rozhodně zná. No a tady prostě kolečko. Tady má misku se žrádlem. Jo, a tady má měla kouteček u toho misky, ona si to oddělala, tu misku. A ona si normálně se zahrabala, nebo ne, prostě zahrabala. Co děláš, bublo? Čím tě, počkej, já ti to dám trošku dál. A ona si zahrabala do koutečku a prostě tam to kluzuku nená spelnka dál. Můžu vám udělat video s mojím králíkem a někdy můžu udělat i s mojím psem. Jo. Ale dneska je to video o mém křečkovi, takže tak. Nebudeme řešit ostatní zvířátka, ale prostě budeme teď řešit bublo. Já vám ji ještě jednou ukážu. Tohle je teda bubla. Já ji dám vstrčím do té dírky. A jako zatím tohle jeho domečku je to zatím docela dobrý. Má to ráda, hlavně je to okusováčko, to jako třeba miluje i Tracinka, můj králík. Ale jako my jsme jí to dali ochutnat, když jsme to kupovali buble a jako ona to málem zežrala, ale není to okousané, je to tady jenom trošku, tady třeba okousané, to takové už to, no tady třeba si to okusuje, to okusila pink, pět. Pobral. Ona teď nepije, takže ji můžu vzít. Jde. Jo a prostě tohle, když máte třeba křečka, králíka nebo morče, jo, tak jim to kupte, protože oni to fakt mají někteří rádi. My to možná a my plánujeme, že to koupíme i Tracince. Klidně jako můžu donést Tracinku, jestli chcete. Počkej, bublo. Já vám donesu Tracinku. A vy se zatím můžete koukat asi na bublu. Jo. Takhle vám dám, co můžu koukat. Co tam dělá. Jo, tak. Já jdu pevně.
teda trejsinka. Co děláš? Co děláš? Oh my gosh. No co je trejsink? No tak si běž. Co děláš? No tak těpka. Už odešla. No co ty děláš tady ty tvé piliny? Nehrabe. Lidi, asi bude to krátký videjko, teďko asi za chvilku budu... Můžu ti ukázat, jak celá od pilin. Jo a... Prosím, dávejte lajky a odběry, aby jsme se třeba tak do Vánoc, aspoň do Vánoc, dostali k 10, ne, tak aspoň 28 sledujícím. Aspoň 28 sledujícím. A potom vám třeba odhalím, jak vypadá moje mamka. Nebo prostě vám odhalím moji kamarádku Stelču, pokud ji znáte. Ona nenatáčí na YouTube, ale prostě odhalím Stelču, moji kamarádku. Nebo prostě aspoň někoho, nebo prostě, no, odhalím svůj dům, tak jsem to chtěla říct. Ale můžu odhalit i svou kamarádku, ale odhalím svůj dům. Jo. Vidíte můj dům teďkom, ale tohle není prostě celek. Odhalím vám prostě můj celý dům. Což bude za chvilku. To já aspoň doufám, že to bude za chvilku, pokud se teda dostaneme k tím 28 sledujícím. Nebo, no, prostě sledujícím. Jo. A potom, pokud se dostaneme do Vánoc, aspoň k 28 nebo k 29, nebo 2000 odběratelům, aspoň 2000 odběratelům, tak odhalím můj barák. Co dělá? Jo, takže aspoň 2000 odběratelům, aby se mohla odhalit náš dům. Je? Tak doufám, že se to stane, a když ne, aspoň do Vánoc, tak aspoň do... Já nevím. Aspoň do Vánoc můžeme zkusit. Do Vánoc můžeme zkusit. Můžeme zkusit do Vánoc. A když ne do Vánoc, tak aspoň do října. Nebo do listopadu. Ale do listopadu za chvilku to asi úplně nedáme.
No, uvidíme, pokud někdy to určitě zvládneme a když to někdy zvládneme, tak vám odhalím celý můj dům. Úplně celý. Jo? Tak, doufám, že se to stane, protože vám fakt mám chuť odhalit, ale nevím jak, protože prostě nevím. Nevím jak a každý si něco musí zasloužit. No ale vy vlastně, když já dostanu těch 2000 odběratelů, nebo aspoň 28 odběratelů, nebo lajků aspoň, tak jako si zasloužíte. Když já něco jsem dostala, tak vy si něco zasloužíte. Takže vám odhalím můj dům, když dostaneme třeba aspoň 28 lajků, nebo 2000 lajků, nebo aspoň 2000 odběratelů, nebo 28 odběratelů. No, to je jedno úplně, jestli sledující odběru nebo lajku. Jo? To uvidíme, co bude víc a když třeba aspoň nějak třeba 30 něco, nebo 40 něco, nebo 50, 100, nevím. Tak a možná bude i víc 2000, nebo aspoň nebo aspoň 200, nebo aspoň 100 lajků, nebo odběratelů, nebo tak. Ale chtěla bych toho hrozně dosáhnout, aby jsem vám mohla ukázat ten můj dům. Jo? Tak to vyzkoušíme a když tak třeba příští rok. Tak asi ahoj. Už možná vám za chvilku natočím další. Teďkom jsem došla ze školy, zrovna tuhle část a řekla jsem si, že rychle něco natočím. A můžu vám natočit, já nevím, třeba, já jsem jako malá, třeba v 6 nějak, nevím. Tak jsem mývala hodně deníčku a i teďkom, tak by jsem vám mohla ukázat moje deníčky. Tak asi příští video bude asi, jak ukážu moje deníčky, co tam mám všechno napsané. Jo, tak asi čau.